Mnoho lidí se tímto moc neřídí a myslí, že jejich chování se jim nikdy nevrátí. Ale není tomu tak. V dobách, kdy jsem se k lidem ještě choval hnusně, se i oni hnusně chovali ke mně. Tenkrát jsem nad tím ještě moc nepřemýšlel. Ale zřejmě to byl jakýsi zrcadlový efekt chování. Tedy jak jsem se choval k druhým já, tak stejně se oni chovali ke mně. Ale od té doby, co se snažím s lidmi vycházet a chovat se k ním normálně a přátelsky, se i oni chovají stejně ke mně. Nic mě to nestojí, ba právě naopak, mám méně stresu a starostí. Chovejte se tedy k lidem tak, jak chcete, aby se lidé chovali k vám.